No honem. No honem. A ne grr. Honem. Honem udělej grr. Ne, grr. Zasměj se. No honem. Honem si zasměj. Honem si zasměj. No honem. Grrr. Co tam tatínek má? Udělej grr. Honem si zasměj. Honem si zasměj. Navroď se. Udělej grr. Udělej grr. No honem. No honem. No honem. Si to umíš. No. Honem udělej grr. Honem udělej grr. No honem. No jo.